Dobrý den, vítám vás všechny v prostředí House of England, která se nachází v Brně na ulici Vídeňské. Chceme nabízet ty nejkvalitnější služby a ty nejkvalitnější vozy, které jsou v Anglii k dispozici. Máme zde připraveny pro vás Jaguary, Land Rovery, Morgany, Bentley, Astony a samozřejmě chloubu Anglie, Rollsy. V současné době zde máme to nejlepší, co automobilový průmysl nabízí. Máme zde nejmodernější Rolls-Royce Phantom, vůz, který stanovuje základní předpoklady toho největšího a nejkvalitnějšího, co vlastně v automobilovém průmyslu můžete mít. A zároveň srovnáváme s vozem, který vznikl přesně před 50 lety, v roce 1960. Je to Silver Cloud. Pozval bych všechny fanoušky a přátelé anglických vozů, anglické kultury, všechny lidi, kteří mají rádi krásné vozy, techniku, technologii a životní styl Anglie.